Když jsem byla malá, přála jsem si být detektivem. No a tohle byl můj první případ. Bylo klidné odpoledne a já ho trávila s knihou u řeky. Pak mi ale zazvonil mobil a všechno se změnilo. Na druhém konci se ozval můj známý ze střední a snažil se mi vysvětlit něco o mrtvém muži u hřbitova. Jakožto detektiv jsem ihned vyrazila na místo činu. Když jsem přijela ke hřbitovu, tak jsem tam místo volajícího nalezla ke svému překvapení svou kamarádku, Šárku Karasovou. Od pohledu vypadala, jako by brečela několik hodin. S hrůzou jsem zjistila, že tím mrtvým je její manžel Eduard. Bylo jasné, že je to vražda. Řekla mi, že jel na hřbitov zapálit svíčky a pak se měl setkat s kamarádem Tobiášem Havranem. Dlouho se však nevracel, tak ho jela hledat. Následující den jsem si s panem Havranem domluvila schůzku. Řekla jsem mu, co se stalo a zkoušela zjistit, jestli netuší, kdo by mohl být vrahem. Prý slyšel jen o tom, že nedávno uprchl z vězení nájemný vrah Novotný. Napadlo nás prověřit na kamerovém systému, jestli se v posledních dnech nepohyboval po městě. Moderní kamerový systém, který se od roku 2020 využívá téměř ve všech městech, monitoruje každou jejich část a kdokoliv se na něj může připojit. Po nalezení správných nahrávek jsem konečně zjistila, kde se podezřelý ukrývá. Když jsem dorazila k jeho ukrytu, byla jsem velmi opatrná. Pak přišla rána. Probudila jsem se o nějaký čas později a hlava mě bolela jako čert, ale dalo se to vydržet. Měla jsem svázané ruce. Novotný byl jen několik metrů ode mě a s někým telefonoval. Slyšela jsem ženský hlas. Podařilo se mi vyprostit a vytáhnout mobil. Toho se Novotný zalekl. Policie? Jsem pod mostem. Jak se stalo? Toho vraha jsme chytli. Už můžeš v klidu spát. Policie Novotného dopadla, ale tím případ ještě neskončil. Snad jsi nemyslela, že ti to projde tak jedno.